Vůbec nevím, co je toxická maskulinita, jsem mimo úplně. Filip Turek se začal profilovat jako takový archetyp muže, který už jsou dnes na vymření. Textem na mikině říká, jsem skrytá alfa, tedy muž, který je vysoce maskulinní projevem i chování. Manosféra je souhrnné pojmenování internetových for, stránek, kde se kříží ta myšlenka maskulinity i s tou ideou té misogynie, že ženy jsou ten nepřítel. My si umíme představit možná prostředí, ať už to můžou být nějaké bojové sporty nebo rychlá auta, ale vlastně co je mnohem podstatnější, hlavní masa, těch 90% toho ledovce, je vlastně strašně jako jednoduchých a každodenních. Je to o tom, jak jako muži mezi sebou komunikují, jakým způsobem reagujeme na to, když se nám nějaký muž svěří se svým problémem. Mi někdo třeba říkal, že jsem jako neměl brečet nebo něco takového a jakože podvědomě to tak jakože odsuzoval, ale jako teďka už momentálně už si to uvědomuji, že to je prostě nějaká jako myšlenková chyba. Toxická mužnost může za to, že muži neumí, nejsou naučeni správně reagovat v určitých situacích, když se cítí nejistě. Protože když se cítí nejistě, tak ta mužnost je jim ohrožená a je to součást jejich identity. Projevalo se to jako v našem vztahu, že byl problém s tím, že vlastně jako Filip říkal, že nechce brečet, že mu to přijde jako slabácký a já jsem se mu snažila vysvětlit, že na tom nic slabáckého není. Žádným způsobem nemůžeme mluvit o rovnosti žen a nemluvit o tom, že máme tady muže, kteří si nejsou schopni říct to pomoc a určitým způsobem tomu přispívají. Společnost si myslí, že už je to vyrovnaný, ale já si to nemyslím, jelikož mám pocit, že se zase vracíme zpátky do minulosti, kdy už to začíná být zase, že ženský jsou moc citliví a neměli by dělat tohle a tamto a my zakazují prostě mluvit a jako mluvit i mezi sebou, studovat a mám pocit, že i v Americe to začíná být trošku vyostřený. Cesta ven z toxické mužnosti asi taková, že naučíme společnost a hlavně ty muže, že chceme, aby byli zdraví, chceme, aby byli šťastní. Že prostě jako dokážou teda si říct o to pomoct, dokážou se teda otevřít někomu a neskrývají to v sobě a nehrajou si jako na nic víc, než doopravdy jsou. Demokratická společnost potřebuje zdravé muže. Když budou moci muži plakat, tak stoupne světové štěstí.